že fakt netočí a užijou se to na místě a no já mám z toho radost. Když jim to řeknete, to mi to respektuju. A druhá věc je, ne, u vás je zajímavý taky to česko-polský, a to jedete v Česku i v Polsku, ne, nebo jenom to jedu v Česku? Jenom v Čechách. Jo. No, Morava, Čechy, Slezsko, Polsko teďka ne. Polsko teďka ne, ale jinak vy děláte pak turné v Polsku taky, že jo? Mm-hmm. A vypozorovala jste třeba nějaký rozdíl? Mezi Polákama a Čechama? No myslím hudební třeba, jako z hlediska vkusu, co mají radši Poláci, liší se to od toho, co mají radši Češi? Myslím si, že Poláci mají rádi rockové zpěváky. Aha. A u nás teďka frčí folk, vtip. No ne teďka, to je posledních 50 let. No. Češi tak chtějí bajky a ano. A povídání a to a bardovství. Folk, no. A jako a borůvčí a žlutý růže a tak. A to furt frčí, což já jako trošku jako úplně jako nedělám, tak nevím, jestli budu frčet, no. No, a pro vás není problém čeština, polština? Ne. Jste mi rozuměl určitě. No já jsem chvíli přemýšlel, co jste to udělala. Než jsem pochopil, že se vytahujete, ale a miminka taky bude asi umět obě řeči, ne? No doufám, budu je to učit určitě. Vy jste chodila do školy v Těšině? V Těšině, ano. Do polského gymnázia, do polské základky, ale v Čechách. V Česku. Jako, nedávno jsem četla takový citát, jestli spadne strom v lese a nikdo o tom, počkejte, teďka jsem se zamotala, když spadne strom v lese, to začíná těžký. Pozor. To je těžký. A nikdo o tom nebude vědět, tak jestli to, se to opravdu stalo. No, řekla jste to tak lidově hodně, jako asi to nebyl úplně citát. No, to jako ztratilo půvab, jako ne, ale víte, co já zažil? Já zažil i to, že zazvoní chlapovi telefon, on říká, ahoj, miláčku, ne, jsem tady na večeři, jsem tady s lidma, najednou dělá. Věříš? Ta tam něco kvíča, ne, ukaž to! Mezi mnou a publikem. No, ale máte to ráda, jako s tím publikem si pobejt. Je živě. To pro mě, jo, přirozené. A z ty sociální sítě, no a tak vy je obsluhujete dobře, ne? Dělám si to sama už pár let. No, a je to docela práce, co? Je to, no je to strašné. Je to strašná dřina, co? No. To takhle jako já to teda moc nedělám už. Fakt, já vás sleduju vždycky tam, ale no, sledujte mě dál, ale no, já mám vždycky rád ty začátky, když ta technologie přijde, tak jsem kdysi miloval internetové diskuze, no tak umíte si představit, že bych dneska diskutoval někde. To bych no, se vás nedokázal představit ani předtím. No, ale pak, když se začnou dělat všichni, tak mě to přestane už bavit. Potom. Když se začnou být komerční, tak to ne komerční, to všichni. Oni všichni teď všechno vědí a všichni ano. To všude napíšou. A mě to strašně štve. A hlavně no. Se jako děje to. Mě to neštve a nebaví mě to. Mně přijde jako zvláštní, že ten, kdo tam něco napíše, klidně i anonymně, v dnešní době nějakou autoritou, že se ho třeba cituje v médiích. No. Ten člověk tam něco napsal a najednou no. Je to jako no. Nějaký výchozí bod, jako by to bylo relevantní třeba, že tam někdo něco vyzvrací občas. No ne, tak ono to občas jako stojí za to. No relevantní to je, protože se to hodí tomu novináři takzvanému, on je to dneska už bloger v podstatě jenom, k tomu, co on chce sdělovat, tak se mu to zdá, anebo píšou takovéhle byly reakce a tak, ale je to námahané dávat tam fotky, popisky. Ano, a já to dělám jako míň už. Jo. Dávám tam jenom to, co, a když to mám nějaké jako sdělení, tak si řeknu, tak to by stalo za to sdílet s fanouškama. No já myslím, že pro fanoušky se to patří, aby byli informovaní, no, co člověk dělá, kam můžou přijít, kam může pozvat, a pak už velmi opatrně. No. No a třeba děti, nebo lidi tam fotí také děti, miminka a tak dále. No to já právě nedělám a nechci to dělat. To, ale no. To jste mi úplně trefil do tématu, protože to teďka řeším zrovna docela, no. No ale pozor, tak já vám můžu říct, že některé děti už žalují ty rodiče za to, že je tam také dávali, ty, co dorostly mezi tím. Jasně, no. A myslím si, že to je skutečně právo toho dítěte si rozhodovat o tom, co o sobě zveřejní. No proto já třeba tam nechci úplně zveřejňovat no. Dítě, no. A myslím si, že třeba z něho bude introvert po tatínkovi, no. Rozumíte? A nebude chtít se takhle předvádět před kamerou jako maminka. No to za prvé a za druhý, oni někdy ty fotky můžou po letech působit jaksi velmi zvláštně pro toho jedince, protože tam dáte nějaký intimní fotografie z rodiny a vy je dáte veřejnosti, že jo? No, a co je jednou na internetu, to už tam bude navždy. To tam bude navždy, no. No ale tak na druhou stranu, ono tam mělo svůj boom, svůj nástup, bylo to vzrušující a teď to pomalu. Já si myslím, uvadá. Že je to jako ve všem, že prostě je to dobrý sluha a špatný pán. No. Což v dnešní době si myslím, že pro hodně mladých lidí
jako vlastně to ovládá ty sociální sítě, že už jako no, tak to, to je jejich svět. Oni často jiný ani nemají. A není to nebezpečný? Že nemají? To nevím, tak co já s tím? No, no, tak si žijou, jak chtějí, jako. Ale tak to vidíte, jako všichni pořád. No, ale tak to je jejich příběh. Třeba můj manžel nemá vůbec sociální sítě. Hmm? Nemám. No. Ne, protože vždycky někdo říká, že sociální sítě, to je šílený a to řeknete ahoj, ahoj a už tam je. A... No, nebo jako ještě předtím vlastně, než to jídlo sníte, tak se musíte vyfotit tam, jinak by vlastně ho nešlo sníst, že jo? Ale já jsem se díval nedávno v hotelu v zahraničí ráno u snídaně u okolních stolů, když si všichni sedli, no. Byly to dvojice, trojice i jednotlivci, co udělají u toho stolu jako první a všichni si sedli k snídani, zapli si mobil nebo tablet a koukali do něj. Já taky. Ale vy jste tam hledal informace? Ne, já jsem koukal, co všichni, a všiml jsem si, že to děláme všichni. Ale oni tam hledají informace a každý už je hledáme jinde. Tak podívejte, spousta lidí čerpá dneska zprávy z Facebooku, což je trošku katastrofa, ale je to tak. No, tam se taky dá dočíst věci. No. Všechno, co chcete, se najdete na internetu. Jako o čemkoliv jste přesvědčený, tak si o tom názoru ujistíte. Ano, tam se můžete doubezpečit. A děláte takový ty živý vysílání, to je teď hit. Jo. To se snažím dělat občas, ale jo. Je to nebezpečné, že jo, když vám to. A není to divný? Představte si, já si vždycky představuju, že by to nefungovalo. Jak to myslíte? Že by to nikdo neviděl, že by to nešlo, že by nešla síť třeba nebo něco. Ahoj, tak já jsem tady s váma, mějte se tohle. Chtěla jsem vám říct, dneska jsem trošku nervózní, protože budu zpívat tady Faši, tady jsem poprvé, ale těším se na vás a to. A pak mi někdo řekl, hele, tady nejde síť a nic, takže... Nemáte to, no to někde? No snažím se to nemít. A nebo představte si to doma, že přijete domů a tam by seděl manžel a řekl, ahoj, tak já vás zdravím všechny, jsem tady u sebe v pokoji a teďko právě se půjdu koupat, ukážu vám, jakou mám pastu, jak si čistím zuby. Je to divný, no. A teď byste musela počkat, nebo tam jít, já vás taky zdravím, ahoj. A tam sedějí lidi a... Divný, ne? Teď jste odevřel ještě pivovar, že jo? V březnu 2017, nechci říkat, že já, jenom bylo na, i nás v tom víc. Já jsem tu myšlenku jakoby zahájil, vymyslel jsem ji a potom s kolegama jsme ji dali dohromady a máme teda 42 investorů, vlastně vlastníků akcí, který do toho investovali. A ono s pivem je teď ohromná konkurence, ne? Je. Ale tak já si vždycky říkám, že vzhledem k tomu, že vypijeme těch, kolik, 140 litrů, myslím, na hlavu ročně. A to já nepiju, čili na vás je 280. Jasně, tak. Tak vlastně to je nějaký 1,5 miliardy litrů a když my vyrobíme těch litrů třeba 100 tisíc, no tak jsme nějaký promile. Takže konkurence to je svým způsobem, ale pořád si myslím, že ale je kam v Česku růst. Je to tak, jako slušný odbytiště. No, a tak jste odevřel pivovar, nebo jste odevřeli. Ano, teďko ano. Ta restaurace, kterou jsem kolaudoval, ta je pozoruhodná. Ještě mezi tím bylo muzeum. Muzeum ano. Malešově, že jo? Ano, ano. My jsme vlastně otevřeli muzeum, protože vlastně na podzim roku 2017 mě volali z americké ambasády. Volali mě vlastně omylem, protože já mám doménu malešov.cz, oni si mysleli, že jsem nějaký jako zástupce obce nebo tak. Tak mě volali, protože vlastně v Malešově se narodil jeden slavný rodák, který přispěl k rozvoji česko-amerických vztahů, stal se prvním konzulem Spojených států v Rakousku-Uhersku s českými kořeny, nebo byl Čech přímo. A oni mu chtěli odhalit desku jako k tomu týmu výročí v podstatě republiky a zároveň taky americké ambasády. No a z tohohle toho nápadu, vlastně, který oni mi tehdy vnukli, vznikla skupina spolek, vlastně Muzeum Malešov a z toho jednoho příběhu tohohle toho Karla Jonáše, tohohle toho vlastně rodáka z Malešova se ukázalo, že v tom Malešově je mnohem víc zajímavých rodáků. Pro fotbalové fanoušky Hugo Meisel, což je vlastně člověk, který je autorem, snad já nerozumím fotbalu, omlouvám se, ale nějakého způsobu hry fotbalu, který se používá. Z toho vznikla vlastně FIFA postupně říkají. Ano. Ale on byl ten zakladatel těch turnajových konceptů. Nebo on byl nějakého způsobu hry, jak se kope do toho míče nějak. Přesně, já nevím, mě to nikdy nešlo, takže se omlouvám. Už tak, kdybyste vždycky mohl dolit, ona je po porodu a potřebuje na kojení. Já se omlouvám. Ona musí mít příjem tekutin kvůli kojení. Ne, dobrý, já bych... A vám naleju, já zase já. Dobře rozlejvat. Mám to podat, já mě se třesou ruce. No a tam, pak je ta restaurace, tam jsem byl a ta se opravdu vaří. Já mám koktejl, teda já se omlouvám. To malej nemůže. Tady je napsáno druhý bod, včetně koktejlu. Ne, ale to malej nemůže, kdyby měl kopřivku. To perlivá voda je super. Pan
No já myslím na malýho. Já bych chtěla vašit krauzariádu. Krauzinádu, chcete to? No to bych si dala. No ale jestli se malej obsype, tak já s tím nebudu mít nic společného. Jakože tam máte nějaký ještě to, jo? Já vám to dám. Náboje nebo co? Ne. Ne, to je plný vitamínu, ale já bych to svý ženě nedal, protože je to kyselý a malej pak bychom musel krémovat ještě ke všemu a tak. Takže vy to můžete, pane Slavčáku. Tak těch skleníček máme? Máme skleníček hodně, to je jediné, čeho máme hodně. Děkuji, tak na zdraví, Na zdraví. No a restaurace, kde se vaří středověká kuchyně, což je taky kuriozní, ale není to jenom takovej název, jako vlastně se to tam skutečně snaží dodržovat. Ano. Jo. My jsme se vlastně inspirovali kuchařkou, kterou napsala paní Beranová, která se zabývá vlastně vařením od prehistorie až někdy do 19. století. A já jsem se snažil o to, aby ten koncept té restaurace, toho kempu, té tvrze, všechno bylo prostě v nějaký jedné linii. Aby to nebylo jako příliš takový jako populistický, ale aby to bylo spíš opravdu co nejvíc autentický. S tím v úvozovkách autentický, protože samozřejmě zaprvé mluvili jsme o stanech s koupelnama a tak dále. No tak, ale ve stanu bez koupelny to je jako život. Ne, tak už to nemáme jámu prostě. Jako. Najednou ztratím vztah k historii úplně. Přesně tak. Přece jenom chceme, aby nás to jednou živilo. No a to stejný s těma receptama. My se snažíme to dodržovat ve smyslu ingrediencí, to znamená, nenajdete u nás hranolky, brambory, rajčata a tak dále, to znamená všechny ty plodiny, které přišly z nového světa později. Ano. Oni pěstují rajčata. Jo. Takže, no my právě žijeme hodně na sociálních sítích, takže nemůžeme mít rajčata. Ale, takže, aby nebyly ty rajčata a tak. Takže se snažíme, aby ty recepty byly pokud možno autentický, nicméně upravujeme pro chutě současného člověka, protože když si opravdu díváte na ty středověké recepty, tak některý jsou takový, že hodili to zvíře do něčeho a teď ho vařili 3 dny, až se rozvařilo úplně na kaši a pak... Jo, to by nemuselo nevím, jestli mít, by to bylo úplně... Nemusela být taková bomba. A ten scénář je vymyšlený, že se poběží tam najdou někoho, ano, toho odvlečou, zapálej stodolu. No tak stodoly nepálíme, protože to hrajeme dvakrát a my přece jenom bychom to nestačili tu stodolu postavit potom tak odpoledne. Tak stačí to spálit aspoň večer, ne? No tak jasně, to jsme jednou jsme to ale dělali, jednou jsme spalovali stodolu. Jo. A to jsme hráli jenom jednou právě. No? Jenom jednou. Ano. Byla nějaká starší stodulka. Starší taková malička. No. No a teďko takhle to je popsaný a na konci je napsaný, jak to dopadne, teda, že se to potluča, někdo vyhraje ano, a něco tak. Řekne. My totiž, jako oni se strašně často dělají ty bitvy, takový ty velkolepí, no. Kde je spousta účinkujících. A to vždycky vidím v televizi tak, nebo někde a říkám si, jak to dělají. Jako. No to je právě to, že mně vždycky přijde, že v těch mnoha lidech vlastně nakonec je to strašně zajímavý tím počtem, ale pro diváka po nějaký době to začne být trošku nudný, že tam vlastně se posunujou ty lidi v dálce, že to je takový jako fakt sledování, jako ne to. A my se snažíme, aby to bylo spíš menší, akčnější a víc divadelní. Ale střílí se tam teda, padají tam nějaký jasně. Bomby nebo granáty? Ano, jsou tam pyrotechnické efekty, jo. Jasně. A vidím tam, že to mezi ně žuchne, oni lehnou jako... No, taky se snažíme. Jo. A někoho po hlavě... Ale my to nesmíme dělat tolik, ty střílení, protože ve vesnici mají lidi zvířata a ono jim vadí, když se tam moc střílí, takže my se snažíme to trochu utlumit. Jo, no to se dneska musí dávat pozor. Ne, a že můžu obzít třeba palcátem po hlavě? Nebo... No, samozřejmě, to se snažíme, aby se brali co nejvíc palcátem. Tak to je dobrý, tam zavolat třeba představenstvo města a zahrát se s ním. No. Ne, my máme, nám je představenstvo města nakloněno. Nakloněno. To my bychom nechtěli umlátit palcátem. A tak dalo by se to dělat jako takový soutěže, takové hry z politiky. Ano, ale čili, a jak dlouho to trvá? Ta bitva samotná 30 minut, 30 25 minut. To je to dobývání, ten celý trvá 30 minut. Ale jinak minut. Tam ne, no tak to je jako, se to celý jmenuje, ten komponovaný pořad a dva body v tom programu je právě ta bitva a mezi tím jsou různý jiný vystoupení. Aby ty lidi se nenudili, aby to prostě jako ten den, aby jim utek hezky. Aby hezky utek. No a všichni mají ty historické oblečení, ano. Kde to se půjčuje někde? Většinou mají svoje. Jako, že si to doma spíchnou? Jasně. Jo. No, jsou šikovní hrozně. Aha, takže to sami udělají. Pro mě je korporát nemocný už tím, že je to korporát. Helejte, to je taky strašný paradigma. To není pravda. Řekněte mi, kde by pracovali ty tuny lidí. Ne, to já neříkám, že tam nepracovali. Ale je to záslužný celek. Já vám jenom celek. Říkám, že mně to přijde, že to je nemocný. Ale jak kde a jak tady? Pozor, jsou tyhle Google a to, kde mají houpačky. A teď se to zlepšuje. Strašně se to zlepšuje. Míče, vedoucí má míč a pinkaj si. A tak pak se navzájem nakoje, když si vybíje, no. No, vezmou si oblečení pestrý a v trepkách na zahradu. Ale lepší se. Musíte uznat, že se lepší, jo? Že třeba dneska jsou i ty home office a i to prostředí. Home office, no to, že ale, doma chudák, tam cimře sedí v podkroví a mastí brachy. Nebo že uznají kratší pracovní dobu, flexibilní pracovní dobu. Jako já si myslím, že se to lepší. To není v korporátu, když je doma. No,
Jeden den je doma. No, no. Jinak když jete do korporátu, tak to je vlastně barák, v kterém je minimum demokracie vlastně vždycky. No, jako... Jsou tam takhle nejhorší lidské vlastnosti, všichni chtějí být náměstkama, nebo to dotáhnout někam nahoru a oddělat toho, co je nad nima, aby se tam dostali. Nahoře tomu vládne jeden, co tomu vůbec nerozumí, ale Franta ho tam dosadil. Ale já bych s tím nesouhlasila. Já jsem potkala v korporátu fakt super týmy, super lidí. Kde takhle, teda? Kde? Vždycky, kde? Vždycky ryba. Kde? Kde? Můžu jmenovat? No, můžete. V Deloitu je skvělá jedna banda lidí. Já netvrdím, že celá firma, skvělá já tam banda, pracuji vždycky jo, s týmem. Ale já tam pracuji vždycky s nějakým týmem. Jo. Dobře, a kolik bylo v téhle bandě lidí? Kolik bylo v té bandě Deloitu lidí? V téhle bandě pracuje kolem 18 lidí. Nebo 18 lidí, jo. No. V České spořitelně jsem potkala týmy, který sami po sobě, takhle já netvrdím, že celý ten celek je zdravý. Možná tam bloudějí po chodbách nějaký dobrý lidi, to já neříkám. To... No konečně, to jsem chtěla slyšet. To já neříkám, že ne. Ty lidi jsou dobrý a korporát je vadnej jako takovej no, nějakej no, návod. Ale kdo tvoří korporát, kdo tvoří společnost? Teď jako vy se zajímáte hodně i o politiku, teď tu společnost tvoří každý jeden, kdo tady sedí. Já vím, ale korporát je něco jiného. A to taky tvoří ty lidi? Já vím, že jo, no tak ono to jinak nejde. Jako no, já tak když neříkám... vám třeba šéf kydá na hlavu, tak je na vás, co s tím uděláte. Jedna věc je, že ten šéf je vadnej. Cože, někdy dal na hlavu? No tak ho pošlete někam, že? No by dostal do držky, že to v životě nevidí. No vidíte. A... Ty jo! A o tom to je, a o tom to je. Ale já nikdy v korporátu nebyl. No zaplať pánu. Vám by to nesedělo. Vám by to nesedělo. Vy tam nepatříte. Já pro ně dělám jenom akce a i to mě stačí, to vždycky pozoruju s úžasem. Vidíte, no, vidíte. A ne, no. Ano, a vidíte, ale taky jako zase si vás tam pozvou, abyste no, tam... No co tam děláte vy za ty měkký dovednosti teda? Jako... No měkký dovednosti to jsou ty sociální, no. To znamená ne ty odborný, že právě... Já vím, že... no. No tak třeba jako jak lépe naslouchat lidem, naslouchat, komunikovat, dobře, prioritizovat, dobře, stres proti stresu, takhle to neučím. Ne. No dobře, ale jak řeknete někomu, jak má naslouchat? Vám... To bude předstírat jenom. No, ne, ne, ne. Za prvé, za druhý, ne, tam je ne, taková ne. Nuda v tom korporátu, že kdokoliv mluví, je to na to jít chrápat. No a kdo to zase dělají ty jednotlivé a tam je lidi? I ve vzduchu něco, na mě tam jde spaní, no, jenom tam vejdu. Tam není kyslík, hele, tam je to hrozný. No je pravda, že to je hrozný, no, že tam vždycky... se třeba nedají odevřít okna. Ne nic, to je jenom chrápat a jít domů. V mnoha firmách se nedá ani odeřít okno a pustit čerstvý vzduch do no, té firmy. To je není nic, a teď je to takový různě prosklený, tam bloudíte někde všechno no, a žaluzie, jakoby, jako že hogo, fogo, všude ty kabely nějaký. A není tam, no ale tak, že má naslouchat, no, ne, tak on vám řekne, tak já už budu naslouchat, no ale to vám slíbí, jestli naslouchá. Ne, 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 tam je to interaktivní, dělá se to třeba i dva dny nebo celý no, jeden den. A já se zajímám 11 let o neurovědu. A zrovna dneska jsem školila Komerční banku, která už byla nasmlouvaná. No ta teda je rozpadnutí, to je nejvyšší čas, že jste tam šla. Která, děkuju. A ta, to už bylo nasmlouvané dřív, než jsem sem přišla, takže jsem dneska, jsem si říkala, to by bylo fajn. Já bych si potřeba mluvit kvůli aplikaci, co dělají. Tam no, neznáte tam někoho? Ne, oni mají velmi zajímavou aplikaci bankovní. To si dáte do mobilu a ono vám to každý den asi říká pípne a říká, ahoj, máš nás, my jsme s tebou a ty jsi s náma. Máme se rádi, máme pak se to rádi. Pípne, teďko to nepůjde tři dny, ale pak to půjde parádně. Pak to pípne, prohlídni si náš nový design. Pak to pípne, za dva dny už jsme no, předělali ten design, co jsme ti ukazovali. Jestli jako, jsi si ale dobře vybral. A to žije sama sebou, jako, ta aplikace, no, a já dělám, že jako ji nemám, no. Je ta výhoda, jediný, kam se nelze dostat, je ta banka, tam to nejde, ale jinak to... Jinak to žije, jako... To je apka, panečku. No, ne, a tak jste teďko dělala v Komerce. No, já jsem taky dělal jednou. A třeba zrovna dneska školím to naslouchání a já bych vám přála tady mít těch 10 účastníků, pardon, co by vám oni řekli. Spadlo něco na zem. Aha, je to myslel, dobrý. Já myslel, jestli někdo nevomdlel. Nevomdlel. A mě říká, jedem, já nevím, jestli myslíš, že my máme pokračovat, nebo že oni odjíždě. Uvidíme, jestli jich pojede hodně, jak to necháme. A budem pokračovat. Jsem dal Jan Čura, možná vlak přímo před divadlo. No ale naslouchání, prosím vás, naslouchání, tak to je jedna z dovedností měkkých. Třeba. Který, jak se projevuje to, že nenaslouchají? No příklad, jo, přijde tam člověk a řekne, že třeba je nějaký průšvih. No to je pořád. No a on rovnou řekne, zahni doleva, zahni doprava, udělej tohle. Místo toho, aby se zeptal, he, co se vůbec stalo a třeba co navrhuješ. Aha. No, že se zeptá, jako vy se mě taky ptáte. No, teď já vám naslouchám. No, krásně.
No tak dobře, tak jednu měkkou dovednost máme třeba naslouchání. Tak prioritizace, stress management. Prioritizace, to já dělám doma. Tak. Prezentování, umět prezentovat před lidma, zvládnout třeba... No tak to tady neumí skoro nikdo. No, je fakt, že to ty fakt mladší umí málo kdo. Ty mladší už to umějí, ale ty starší, to jako je dílo. Je to těžký, no. To je těžký i naučit. Je to ty, když se představují, tak koukaj do země. No, ale je to no, tak. Já jsem CEO tady. No, no to je to jo. A takovýhle věci, no, takový jako no, tak, někdy no, i prodejní dovednosti a takový pak věci. Ten pokrok s nima nějaký? Víte co, já mám radši programy, že ze stejnou skupinou můžu. Já radši, než abych ad hoc školila různý lidi třeba jen jednou, tak já radši malou skupinu a delší program. No, ale si pak a tam už vidíte ty výsledky. Tam právě proto to mám ráda, tam už vidíte ty výsledky a já jsem dostala tolik hezkých odměn už, že mě to dává smysl. Odměn? No, jako v té podobě toho, že ty lidi se fakt no, takhle, jako posunuli. Jo, vy myslíte, to taky, ne, to jsem to taky, si neříkal, že taky. Bych to taky dělal, jako... No tak to jo, pojďte. Že bych učil jenom dvě věci, naslouchání a vkládání. Naslouchání jaksi obecně a vkládání, do které kapsy mi dá dárek. Ale, no ale je pravda, že... Nebo co myslíte, ty mladší se mi zdají lepší než ty starší? Takový ty... Daleko otevřenější, oni no. Už mají i zahraniční zkušenost. No, já jsem přednášela 10 let na vaše E. A tam i ty studenti, každý z nich byl půl roku venku, nebo rok venku. A na těch je to vidět, že jo? Hodně, hodně. I jako ta sebeprezentace, ta umět říct svůj názor, říct si o něco. No. Vůbec nemají problém. Já si myslím, že my, co jsme zválcovaný, tím komu... Takhle, to mluvíte za sebe teďko, jako, že já nejsem zválcovaný. Určitě, jsme byli. My jsme válcovaný, a někdo uniknul, takže ho nezválcovali. A někdo se nedal. Ne, ale tak to si myslím, že samozřejmě, když to lidi potřebujou, tak je to pro ně služba. Tak je to užitečný. Jak bych řekla, jak v těch firmách, ale tak i individuálně. Vždyť je to v podstatě pomoc. A partnerský dvojice taky děláte? Ne, to není vůbec moje specializace, ne. Individuálně, jenom individuálně. Jo, že může přijít manžel zvlášť a žena zvlášť. To jo, protože tam se drží důvěrnost informací. No a naslouchání by mohlo být pro dvojice ohromný, jako. To teda jo. To protože všechny problémy vznikají z toho, že neumíme komunikovat, jo. No, tak ono taky problém, že když někdo pořád mluví, tak ten druhý furt, aby naslouchal, ono to taky nebaví. A musí se to vyměnit. My si máme doma problémy, jako no. Jaký? Povídejte. No, jakože Ivanka třeba po 30 hodinách naslouchání chce něco říct, no. A já vůbec nechápu, proč pořád chce mluvit ona teda. No, takže ona je tam taková... Když 30 hodin poslouchala. No, tak dobře, ale se mnou to utíká nádherně. No. Je, jako, jo. Mě to samotného baví, když to říká. Já jsem sám našponovaný, kam dorazím. Já. No, ale... A co je podle vás teda největší problém v korporátu? Vy jste specialistka pro mě na korporát. No, já bych ráda jenom řekla, že teď už hodně dělám právě pro veřejnost přes ten internet, přes online. Mě zajímá korporát, protože taky chodíte do korporátu. No tak dobře, tak korporát je největší problém, já bych řekla tam vůbec jako, aby si uvědomil každý ten člověk tam, že má svobodu a že zodpovídá za to, co kolem sebe tvoří. Svobodu jako, má to je odsud, ten problém. Odsud, ne. No ale helejte, já zrovna dneska jsem řekla, hele, jak často vidíte svého šéfa? No a teď někdo... Jste byla na nějakém šťastném oddělení, ne? Někdo denně, někdo řekl i denně, že jsou fakt ve stejném prostoru. Někdo třeba jednou za týden a říkám, jak on ví, co vlastně děláte, co vožulíte, na co se vykašlete, tohle co děláte se svýma lidma. On neví vlastně vůbec nic. Ne, takže se na něj... No ne, takže já chci říct, ne, vy máte zodpovědnost za to, co vy uděláte ze sebou a s těma svýma lidma. A to můžete dělat, i kdyby okolo padaly granáty. I kdyby to okolo bylo blbý. Šéf řekne, že nenávidí červenou, přijde k vám do kanceláře, řekne, dej to červený, protože já to nesnáším červenou barvu. Mm-hmm. No, řekne, mám tady svobodu slova i barev a budu mít červenou. No, tak... On řekne, můžeš, aby padni. Tam bylo to, jestli mě... A já řeknu, paní Chudlíková, jsem bez práce, tak... Mám ten červený ubrus v ruce a kam s ním můžu jít? Teďko dělat toreadora, ne? No co, jako... To strhnu a řeknu, promiňte, no, a nám tam modrej, že jo. No když ne, jako, právě, co mám dělat? No právě, že to je o tom, že když mi to nevadí, ta červená oka, když ne, on mi řekne, to... že mu vadí, já jsem no tam jasně, podřízený. Ale když mě nevadí, že tam je červená jako podřízený mu oka, a když mi to vadí, tak mám právo to říct a dokonce ale mám právo i odejít. Říkat máte, a mám ale jako já nevím, za který právo pak nakoupíte. No, víte co, pak potom je tady... Právo jedné housky, hele, a právo jako...
Ale potom je tady právě to sebevzdělávání, že podívejte se, co umějí lidi vytvořit, když na sobě pracují. No. Že to je další věc, co nabízíš. Jako, když chceš, no dobře, že bych řekl šéfovi, co nabízíš? Ne. Že chceš, abych dal ten červený hadr do ajzlu, co nabízíš? Ne. Naslouchej mě chvíli. Teda teď jste to vrhnul úplně jinak. Já jsem chtěla říct, co nabízím na trhu práce, pracovat na sobě, abych měla pořád. No dobře, a to si můžu říkat cestou domů. Nabídnout. Co já vlastně nabízím na trhu práce? Je to ovole, tata. No ne, víte, kolik je fňuken, který... A pak si večer napíšu diplom a půjdu si lehnout. Ne. Já bych tomu dala trošku malinko formu, aby to tady nevyznělo, ale jako je to... Mám se to zdá nějaký bez formy tady, jo? To bych se nedovolila, ale tý mý myšlence formu nemám. Ale že je to o tom posunout se z té roli v oběti do toho, že jako tvořím, že mám zodpovědnost za sebe, za svůj život. No vy ne, ale no. Víte, kolik je venku v obětí? Já vím plno, no. Takže já jde vím, o to, co mám dělat, jako uhalí, belí, jako... No. A to dělám já za peníze. Mám obcházet, ty jsi taky v oběť, pojď ke mně, No a to se děje. A to děláte vy? Ne, já jim pomáhám k tomu, jakože jako já zodpovídám za své... Nebuď oběť. To ne, to samozřejmě, že ne. Ale uvědomit si zodpovědnost za zdraví, třeba když budete papat špatné věci, tak budete mít špatný zdraví. Je to úplně jednoduché. A teď si pojďme říct, co to je papání špatných věcí. Jak pro koho, jak co? No tak právě. No. Tak co vy třeba co myslíte, že by se nemělo papat? Tak určitě bez diskuze 5 litrů Coca-Coly na den, s čím jsem se teď setkala. No to ne, no. To není papání, to je jako neuróza nebo co? No, vidím. 5 litrů Coca-Coly za den? No, to je v tom pořadu. A ten člověk byl hnědej už, ne, když jste si měl. Hnědej ne, ale velký. Velký. Plnej bublin. Ne, cukr, tak to ne, třeba, to je ale cukr, úchylka. Jo, třeba. Ne, ale tak samozřejmě. Je pár principů, že jo, který obecně škodí, ale pak každý si musí najít díky svýmu mikrobiomu, tomu střevu, to, co jemu vyhovuje. No to jo, no tak. A co mu dělá dobře? No to jo, ne, tak to je pravda, že člověk má být v kondici, jak fyzický, tak psychický. Tak, no, tak ano, je to. Ale prosím vás, a vy třeba to děláte, máte nějakou jako specializaci, že to jsou lidi, kteří mají nějaký problémy pracovní, anebo jakýkoliv psychický, nebo i partnerský? Helejte, psychický úplně, tam se rozlišuje velmi, když už je to zralý na obor, který je psycholog, psychiatr, takže ano. To bych správně jako neměla dělat, ale ono ve finále stejně je jedno, s čím přijdou, protože ve finále to fakt skončí v tom, že je to o tom sebe uvědomění, co mě vlastně do toho průšvihu dovedlo a změnit myšlení, protože vás do toho průšvihu dovedlo určitý způsob myšlení a chování. A jako samo se to ne... Když chcete změnu, tak musíte změnit to myšlení a chování. Takže no nebo ten druhej. Ono je jedno, s čím přijde, nakonec to skončí u já. On, když ten druhý ho změní, tak mě pochopí, že jo? No, to já narážím pořád na lidi, co mají vadný myšlení a já jim dělám kouče, snažím se jim pomoct, aby si to otočili, aby mě pochopili. Ale vy děláte i, jak se tomu říká, facilitace? Nebo Třeba facilitace ve firmách. A to je, že pomáháte při jednání? Jako. Ano, aby si třeba, když si chtějí dohodnout třeba tým lidí, třeba svoji strategii a vizi, jak dělat dál ten biznis, tak facilitace, aby se vůbec dohodli kultivovaně a aby došli k tomu cíli. A to jdete přímo do korporátu, jako do firmy? Já dělám s korporacema hodně. Hodně. Tady, jak jmenoval Ondřej, tak to byli moje klienti. Jo, no. On taky? Přímo Ondřej. Ne, já jsem pořád narušený. Jo. No, ale já tam jakoby i školím takzvaný měkký dovednosti, to jsou ty sociální, jo. To znamená, ne ty odborný, ale takový to umět to s lidma vlastně, když bych to řekla úplně velmi stručně. No, jako v korporátu, co se učí za měkký dovednosti? No, helejte, to je to hlavní. Si má umýt ruce, nebo co? No, i s tím bych začala, i ze zdravením bych začala. Upřímně. No zdravení já vím, ale já se slyším, že je móda nezdravý, tak já taky nezdravím. No ale teda jako, to teda jako nepomáháte tomu světu. Já vím, ale když jsem se pak přistihl, že zdravím 12-letý kluky první, tak jsem toho nechal. Jako dobrý den, oni no. No měl kulicha, koukal na mě jak na idiota, takže ne. No, ale lidi neumějí zdravit. No, já taky to nenutím, ale já se taky nenamáhám. Ještě naopak se na něj zabodnu pohledem, jak se nezdravíme. Jako. A to je taky výchovný. No, že se tak jako prohlídneme. To jsme se ale nepozdravili. No. No.
Ale tak a počkejte, a vy tam budete tři a budete tam mít několik těch lidí, kteří budou zápasit ano. s tou ano. obezitou. Je to 8měsíční časozběr. 8 měsíců. 8 měsíců a každý pak bude mít jeden díl a je to o té jejich cestě během těch 8 měsíců, čili my ani nevíme, jestli třeba někdo nezvládne. Jestli se to povede. A co vy, jako, co vy tak máte připravenýho pro někoho, kdo je obezní, jako z hlediska tý psychiky nebo toho? Hejte, připravenýho já nemám nic. Já je otázkama vedu k tomu, aby jim docvaklo. Že jsou tlustý. Co je k tomu dovedlo? Jaký způsob chování myšlení? A abych jim pomohla s motivací to změnit? Dovedlo je k tomu žrádlo, ne? No to jo, ale žrádlo je následek. To není příčina. To se ví dneska už. Třeba i v pití, v alkoholu je následek a ne příčina. Ano, to je pravda. Ale ne tak úplně. Jako bez jídla nemůžete říct. On je tak spokojený, že už nejí. No jasně, no, jako no, ne. Ale někdy to může být nějaká chyba dietní, nebo... Na to jsou tam ty druhý odměny. Na to jsou ty druhý. No. A vy teda jim chcete říct, že to je spíš následek, aby se pokusili hledat, jestli ta příčina není někde jinde. A v čem může být taková příčina? No velice často to souvisí. Třeba tam je příklad strašně špatný návyk už z dětství. No. Kdy prostě... já teď nevím, co všechno můžu pouštět do toho éteru, jo? Všecko. Můžu? No, my to pak vystříháme. No. Že třeba je tam jedna paní, která prostě, vlastně ještě slečna, která vůbec na ní maminka neměla čas a ona se už od dětství stravovala ještě za Komančů v těch ty smaženky a mléčný bary. No, a tohle. Smaženky a ona, se milovala. No jenže ona chytla to, ten návyk už úplně hluboko v dětství a vlastně neměla jakoby tu maminkovskou péči. No. A ono to souvisí s tím, jako nejsem dost dobrá, nezasloužím si aha. nic moc dobrýho. A pak už to jenom třeba pokračujete, jo? Jiný člověk zase, jako strašně často ale, je to o tom... Paní Jano, ale paní, vy jste Janka, že jo? Já jsem fakt ctěná Janka, mám Janko, na to...